Человек не видит. Дальше выдох. Да, ну, мы можем рекать часа клади. Ale možná bude konec s mým kanálem. Protože jmenovaný člověk jménem Natála Černá my o nebo lidi, my jsme měli domluvu, my dva. Ono mi ruší odběry, píše lidem, aby mi zrušili odběry, protože mi asi závidí, že mám, že jsem měl 55 odběrů. Najednou jich mám 43 nebo 44, teďka nevím, ale Natálo, s tebou jsem skončil, tam mám tím blok na všechny sítě, s tebou prostě končím, bavit se s tebou nebudu a už mi radši nic nedělej, ani žádnou stvůj nechci mít. S tebou mám domluvy už, to si radši sežen sám lidi, než aby ty si mi záviděl, že mám 55. Já nevím, to z toho nebyla ty, ale tobě už jsem dal blok, to ví každý už skoro. A jinak doufám, že aspoň se ty odběry vrátí a s Natálou jsem teda skončil. Takže čau.